Tak, probíráme obojživelníky, no a podíváme se na jednoho ze zástupců obojživelníků. Jedná se konkrétně o obojživelníka ocasatého, a vy už moc dobře víte, že obojživelníky dělíme na dvě skupiny, obojživelníky bez ocasí, to jsou žáby, a obojživelníky ocasatí. Tahle ta krásná holka se jmenuje, nebo je samička čolka obecného. Čolci žijí část svého života ve vodě, do vody se vrací na jaře, zůstávají tam i část léta, no a ve vodě se rozmnožují, no a v období podzimu a zimy vylézají, no v období podzimu vylézají na souš a hledají si nějaký úkryt v půdě, v nějakých děrách a pod kořeny stromů a tak dále, kde potom přečkávají vlastně zimu. Je důležité zdůraznit, že čolek je chráněný živočich, z toho důvodu není možné čolka chovat doma, rozhodně ne naše druhy, takže čolek poputuje co nejdřív zpátky vlastně do svého biotopu, no ale abych vám ho mohl ukázat, tak jsem musel chytit a natočit ho pro vás. Takže tahle samička v době, kdy žije ve vodě, tak hledá samečka, respektive spíše sameček láká samičku. Oplození u těchto živočichů je vnitřní, to znamená sameček vytvoří takový zhluk vlastně samčích pohlavních buněk, kterému se říká spermatofor, no a samička si ho najde. No a kloakou, a k tomu se ještě vrátíme, kloakou potom ten spermatofor přijme, no a dojde k oplození uvnitř jejího těla. Samička potom klade vajíčka, taková rosolovitá vajíčka, samostatně po jednom na vodní rostliny. Tak já ji zase namočím chudinu, ať je co nejlépe. Jsou to dravci, živí se drobnými vodními živočichy, žerou třeba nitěnky, nějakou drobnou žíželu by se žrala, dokáže ulovit i půlce žáby. No a já jsem říkal, že se vrátíme k té kloace, takže kloaka je tady na spodní straně těla. Já si myslím, že teď to trošku bylo vidět, opravdu bych ji nerad nějak ublížil, ale tak tady ta kloaka je opravdu vidět. No a vy víte a určitě byste mi sami doplnili, že se jedná o společné zakončení trávicí, vylučovací a rozmnožovací soustavy. Tak, jak samička je opravdu taková nenápadná, olivově zelená na hřbetě, na tom ocásku je takový oranžový pruh. Tak, samička čolka obecného. Podíváme se na samečka. Tak, pojď kluku. Tak, tohle je samec. Vidíte, že ten samec je podstatně pestřejší, krásně zbarvený. Ten ocásek je vidět, že je tam taková namodralá barva. Celý ten samec je tmavší, skvrnitý. No a říká se tomu, že se vlastně si vytváří takový svadební šat. No a my už víme, že pokud se vzhledově liší sameček a samička, tak tomu říkáme česky pohlavní dvojtvárnost, cizím termínem potom pohlavní dimorfismus. Takže ten sameček se hodně liší od samičky, no a v tuto dobu se ji vlastně snaží upoutat, nalákat a dochází potom k rozmnožování. Takže samec, čolka obecného, typický ploutevní lem. Tak prostřihem se vracíme zpátky k čolkům, protože jsem se vás před chvílí snažil přesvědčit, že sameček čolka obecného je výrazně pestřejší zbarvený než samička. No a myslím, že se mi to moc nepovedlo a vůbec bych se nedivil, kdybyste mi nevěřili. Tak jsem se rozhodl, že vám toho čolka natočím ještě jednou. Takže tady je opravdu vidět, že samec je krásně skvrnitý, se světlým bříškem, s tmavým hřbetem.
je vidět výrazný poutevní lem, vypadá jak nějaký drak. No a na ocase je vidět krásně oranžová a modrá barva. Svatební šat. Čolka. Tak ještě kouknu na ten ocásek. No a samička ta je nenápadně zbarvená. Taková hnědo olivově zelená, no a oranžová barva je jenom částečně vlastně na jejím ocásku. No a když se podíváme z hora, tak je vidět, a zvláště u samce na jeho zadních končetinách, že jsou skvěle uspůsobené plavání, takže až se nám přestane tak aktivně hýbat, tak to určitě bude vidět lépe. Takže opravdu vidíte, že ty zadní končetiny jsou pěkně přizpůsobené k plavání. Takže samec a samička, čolka obecného, pohlavní dvojtvárnost, pohlavní dimorfismus. No a ještě bych mohl zmínit, jakým způsobem dýchají. Takže mají vyvinuté plíce. No a pokud se chtějí nadechnout, tak musí vyplout k hladině a nadechnout se ze vzduchu nad ní. Kdybyste jim zamezili přístup k hladině, možnost nádechu, tak by nevydrželi, uhynuli by. No a my je půjdeme vrátit zpátky do jejich rybníčku, do toho přirozeného prostředí, kde žijí. Tak zatím ahoj a zase se vám přihlásím s nějakým dalším videem.